Jako nekoužet, no. Kouže tam akorát jel pár kol, jenom jsem tam prostě zdenil, jsem pak kolem, já se dívám dolů, já se dívám tam. A pak jel, volám, byla mechanika, jako, jo, ale... Je to jedno, já mám rád tu atmosféru, jedno si jezdím, udělám mechanika nebo tak, jo. Bylo je lepší koukat, než jet. Protože když jedeš, tak tam kolikrát... A když koukám, tak ještě já fotím, ne, myslím profesionální fotograf, jo, takže si aspoň zafotím, jo, tak udělám nějaký fotky a tak. Ještě, abych chtěl být senátor můj, ten tady byl s náma ve středu, prosím tě, s jistým kámošem, dneska pak nám jistým odpoledne, jak dělal mechanika jemu a já dělal mechanika. Nešel domů teď. Teda mě dělal mechanika, si dávěl domů. Jo, ten měl hlas, ne? Ne, ten už to, a, je nějaký unavený asi. Takže to říkám, to bylo jako úplnový, no a ve středu tady byl s náma, ne? Kluk, ty zatáčíš? Kole tady lepší, ona zatáčí, ať jde do háje, minikameru. Minikamera. To je na modely. Pivo nepije, protože nemůže. Nemůže, vidí, ne?